strana 24, cvičení 6, přečteme si zadání, vypočítejte. Tak a je tu opět pro cvičování pamětného sčítání a odčítání do tisíce, tak já vypočítám první dva příklady a dál to nechám na vás a potom ukáží pouze řešení. Takže první příklad 833 minus 67 rozdělím na desítky, a jednotky a postupně odečtu, takže 833 minus 60 do 830 pod 800 taky 30, rozdělil jsem tu 60, takže je to, jo, dostal jsem se do 773, tak a teďka minus 7 bez 3 a rozdělím bez 4, rovná se 700,

425, takže ukázka, jak máte počítat. No a teďka máte tušku a papír, zbytek si vypočítáte. Chvíli si přerušte video a já vám za chvíli, až si ho pustíte, znovu ukážu všechna řešení. Tak máme vypočítáno, někdo si možná vybral jenom některé příklady, někdo vypočítal poctivě všechno, tak moje příklady správně. No a teďka kontrolujete ty vaše. Tak a pokud to máte všechno dobře, tak já si myslím, že jste na dobré cestě velice dobře zvládnout pamětné počítání, pamětné sčítání a odčítání do tisíce.